Já jsem na mozaiku od narození, a byla jsem na tom trošku dřív, ale stalo se mi takový trochu úraz. Takže jsem moc nehybu a jezdím na električáku a zvládám poměrně dost věcí, co myslím taky už. Protože to máte do projektového vyučování na podnikatelku, že? Na podnikatelku. No. A já to máme vlastně dělat taky. Jo. Tam jako studovala jste tam? No, už to bylo 6 let, pamatuju. Tak to a obor, a jaký obor? Já jsem dělala Jakýho a ráno jsem vyběhnul takhle s překlasem. Jak se jmenuje? Bára. Veď? Pak tady trošku poklidím, a co je potřeba. Pak kolem poledne přivezou oběd, ten si ořeju. Jsme na domču a mám klasický den jakoby. Vlastně myslím, že žádný rozdíl tam není. Akorát se musím třeba jako pohlídat takhle lidi, kteří jsou mě staré. Jako zaplánovat si lidi kolem sebe. Já jsem naštěstí dostala byt po Kukovi, který byl vlastně na mozaiku. Takže tady hodně věcí bylo upravených. A to, co mi najelo, jsem si nechala upravit ještě na sebe. Jako třeba koupelnu jsem potřeba vanulí. On byl soběstačný a já ne. O mě se musí někdo postarat. Tak jsem si musela nechat otočit vanu třeba. No vlastně jediná úprava, kterou jsem nechala. Já třeba mým snem je, až třeba tady ten pec nebude, tak chci asistenční obce. Ale jako myslím, že kolí je poměrně dost bezbariérní. Ale já mám nevýhodu, že jsem hrozně malá, že nikam nevidím moc. Tak musím vlastně přizpůsobit všechno. Ani moc ne, ale jsem se zvykla neplánovala. Nějaký zahraniční cesty máte za sebou? Mám Tunis, Řecko, Jaká byla přeprava tímhle to? Docela zajímavá. Jako od roku už je to lepší, ale z začátku se pamatuju, že to bylo docela drsný. No, to jsem se nevím. Že vlastně v hale měli tendence nám sebrat mozaiky. No. Tak jako to tady budu chodit nebo že nevědí jak. Čeho se můžou dotknout a čeho ne. Neznají svý hranice. A nevědí, jakoby, jak s námi mluvit, že na nás nebyli zvyklí. Ale naučit se to musí. Já si myslím, že ještě tak 2-3 generace bude to úplně pohodě. Základku, ale mám základku v Praze právě v ústavu. Pro takový lidi, jako jsem já. A pak jsem tam vystudovala jednu střední a ona byla bez maturity, tak jsem šla sem do Kolína. Dodělat si maturitu. No, vlastně. A šla jsem vlastně znovu úplně v pohodě, z začátku jsem se strašně bála. Když jsem neměla vůbec takové zkušenosti se zdravím a fakt jsem se hrozně bála. A nabízeli mi asistenci, jako abych měla asistenta ve třídě. To jsem odmítla, protože jsem měla zkušenosti od kamarádů, že když mají asistenta ve škole, tak jsou odříznutí od toho kolektivu. Že vlastně se zavřou jenom s tím asistentem a baví se jenom s ním a vlastně do toho kolektivu se moc nedostanou. Tak z tohohle důvodu jsem to odmítla. A nakonec měla 21 asistentů, vlastně spolužáků. Úplně pohled, nejlepší škola, kterou jsem kdy potkal. No jakdy, moje nemoc spočívá v tom, že nemám v těle vůbec žádný vápník. Takže jako dítě jsem se strašně lámala. Že fakt stačilo do mě jenom takto ťuknout a polámala jsem se. Mám za sebou asi přes 100 zlomení. To jsem právě začala na podnikatelce. Tam mě dokopali k pár výstavám. Jakoby, že jste měla výstavu. Tady v divadle a pak jsem byla na závodní, jakoby soutěžní výstavě. V Lisí nad Labem. Nějaký úspěchy? No, v Lisí jsem byla jednou první a jednou druhá. Tamhle s tou fotkou jsem byla. Jsem mě vodu umřela jako jo a není na to léku. Až mě řekli v Praze, že oslepnu, až to jsem měla slepýho bráchu, ten umřel v loni. No a od 28 let jsem v invalidním důchodě. No, vychovávala jsem 2 děti, no a jak nejdřív jsem měla trubicovitý vidění, tak jako na co jsem se podívala, tak jsem viděla, no neviděla jsem doprava doleva na hlavu, že jenom na trubici. No a pak se mi ten zrak zhoršoval. Já jsem tomu nevěřila, že budu úplně slepá. Že na co jsem se dívala, tak bylo jasné, tak jsem si říkala, oni kecaj.
No, jenomže se to začalo jako zhoršovat, no. Až prostě mě potkala ta nepříjemná věc, že jsem poslepla. Šoka jako nesmířím se s tím do smrti, to jako něco jiného je, když se narodíte slepá nebo no, tak jste nikdy neviděla, tak nevíte, co to je, tak jako vám to v celku tak nevadí a ještě navíc oni jsou vychovávaní v ústavech, jako tam je všechno naučejí, no a vy potom rázem, když oslepnete, tak si vám netrefíte ani do pusy. No a zhroutí se vám všechno, že jo. Já teda do toho skočím. Ale mám jednu takovou špatnou tu, že prostě nemám žádnou orientaci. No takže já si sama nikam nedojdu. Když jsem měla vodícího, taky jsem měla vodícího pejska, to bylo výborný. Ten mě vodil ještě líp na ty vesnici, než jako tady ve městě. No ale jako bylo to, prolítla jsem jak raketa všude a teď, no tak teď bych tak taky nelítala, když nemůžu, že jo, ale on potom dostával trochu taky do zadních nohou. Ani kdybych jako měla tu orientaci, tak bych se bála vylízt ven, protože každou chvíli někde nějakého nevědomého praštějí po hlavě a seberou mu věci. No, jsem furt doma, jsem tady, mám to tady takový jako ľupelkama, no. Dvounohýma pejskama. Dvounohýma pejskama, no. Když jste chodila ven s tím pejskem, tak jak vás lidi jako viděli, nebo pomáhali vám, nebo naopak? Ne, nedávali mě. To jsem kolikrát přišla k veterináři a brečela jsem, že prostě jaký mám problémy, že každý myslí, že jdu s vlkodlakem a ne s labradorem a že si myslí, že ho sežere a že kdybych ho pustila proběhnout z vodítka, tak dělají, i když měl košík, že jo, tak dělají cirkus ječe jak vládní, že ať si to obsah vemu a zavolám. A byl tady jeden chlap, který chodil se 3, no a měl takový malý psy a oni na ní vždycky štěkali, no a tak ji rozdráždili, tak ona si blakla taky, když ona moc neštěkala. No a ten mi tady nadával, měla jsem s tom problémy, no. I když ona mě pomáhala moc, podala mě všechno tady spala pod stolem a když mě něco upadlo, tak tu ráno vyskočila a hned mi to podala, jako to byl pes jako vynikající pes to byl, no ale a některé lidi jsou zlí, no. Když jsem tady čekala takhle kolikrát, byla jsem před panelákem, tak já se bojím podívat doleva doprava, že už nevím, na kterou stranu mám. Pak jsem se tady zamotala do auta, paní mě říká, jestli něco hledám, já říkám, no hledám, že jsem byla tam možná, že jsem mám někde v chodu, já jsem se tady do těch aut zamotala, že jsem nevědomky přešla přes tady tu mezi auta a teď se nemůžu dostat zpátky, no tak mi dovedla jako no ale jako zas tak moc dobrých zkušeností s lidma nemám. No teď už, co teď na to říkám, no teď od té doby jako chodím na psychiatrii, protože to se s tím psychicky, ne to najednou na to 14 dní nemyslím, ale najednou vás prostě chytne deprese a myslíte si, že prostě, no, že to není možný takhle žít a jako určitě se s tím v životě do smrti člověk zvykne si na to, ale nesmíří se s tím. Četla, já jsem uměla číst Brailla, jenomže když se stalo neštěstí s vnukem, on mě to učil vnouček a já mě chytli ty nervy a bláznili jsme s dcerou z toho obě, no tak prostě jsem to všechno vyházela a protože mě to připomínalo, tak jsem toho nechala. Teď už neznám ani polovinu abecedy a tak teď číst nemůžu, no nic nemůžu. To bych vám k tomu řekla ještě, no. Je to život teda pod